Takže nazdar lidi, já vás to vítám u našeho denního gameplaye na hru Minecraft. Tentokrát začínáme opět s novou sérií, je tady se mnou můj kolega Libas777, můj kolega neboli kamoš polsky, pozdrav. A čus. Založili jsme si nový server, nový svět, protože od té doby, co jsme spolu naposledy natáčeli, se všechno změnilo. Změnil se generátor, map a všechny tady takovéhle věci. A vůbec nevím zase, co se tady děje. Co si o tom ty myslíš, o tom Minecraftu? No, není to asi úplně to, co to bylo, ale asi s tím dokážeme pracovat tak, že nebudeme pracovat s těma novýma věcma a surovinama. Myslím, že je jediný řešení, jak Takže vlastně teďka v tuhle chvíli se díváte na Let's Play z roku 2012. A my tady zatím budeme kácet tady tyto dřeva. A budeme tak nějak uvádět tady celou tu naši sérii. Poslední sérii takhle s Libasem jsme měli v roce 2021, někdy v červnu, nebo ne, v květnu to bylo, v dubnu možná. Duben, ještě, květen. To jsem zrovna maturoval a bylo to před maturitou. Jo, vlastně. Využíval volný čas. A od té doby jste změnilo hodně věcí. Libor Jančík měl v té době jedničkovou Octavii auto. Já jsem měl v té době Volkswagen Golf 4 a sdělili jsme platformu. No a já jsem v té době neměl epilepsii a teď mám epilepsii a nezdílím platformu. Teď má Libor Jančík Octavii 3. generace a já Golfa 6. generace. On stále jezdí v naftovém voze, užívá si ten klepot po ránu a já jezdím v benzínovém voze s možností jízdy na LPG. Takže jezdím potichu a levně. No, tam to vlastně vzniklo tak, že já jsem si auto kupoval ještě za dob, kdy nafta stála kolem 29-32 korun maximálně. A potom na podzim 21 tak vlastně začaly ty pohonné hmoty tak strašně zdražovat, ale plyn zůstal pořád levný. No, tak se vlastně jsem vyhrál. Miša rozhodl, že si pořídí plynový vůz a stále z toho čerpá všechny benefity, co to má. Ano. No, a já jsem prohloupil. Ještě jsem vlastně s tím autem měl celkem patálie, protože jsem si ho koupil u autorizovaného prodejce Škoda Plus. PH auto v Prostějově, ale tak to není tím pádem autorizovaný, když je to v Prostějově. Jo, a chyba byla ta, že auto vlastně špatně chladilo motor a to byl zánovní vůz, to je 2016, takže tehdy měl 5 let a měl na to 70 tisíc a už tam byly takový problémy, který jsem jednou napůl vyřešil a už jsou vyřešený navždycky. No a vlastně v chladicí kapalině tak to nebylo prostě růžový, ale místo toho tam bylo kafíčko. Jak to tam vypadá teďka? Těch několika proplaších. Není to růžový, ale není to ani kafíčkový, je to zelený čaj. Earl Grey možná spíš, ne? Takový šedý. Je to trošku do hněda, tak černý čaj s citrónem. taková citrónová akvila. Výborně. No a teď teda musíme vymyslet, protože v minulé sérii tak jsme si postavili ve skále takovej, jak to nazvat, Skalní palác spojený se stromovým domem, ale stromový dům už mám ve své, tam vidím ovci, ve své vlastní single pelerové sérii, takže si myslím, že bychom měli zkusit taky něco jiného, ale já nic jiného neumím. Já bych zkusil vymyslet nějaký velký projekt. Developerský projekt výstavby panelového sídliště. To vidíme. Tomu máme ale ještě celkem daleko, protože zatím nemáme ani lopatu. No a já teda vidím, že to slunce zapadá. Mám dvě vlny. No a já nemám nic. A vůbec nevím, kde seš. Na kopečku. Vidím tě. Kde? Za tebou nahoře úplně.
Máš dvě postýlky? Ne, mám dvě vlny, ne dvě postýlky. Myslím si, že jsme takzvaně... Tak, tady je nějak... Tady je pejsek! To jsou zajíčci, ne? Aha, tak jo. Co budem dělat? Já nevím. A co se zakopat? No ale co tam budem dělat? No dobře, tak budem celou noc dolovat. To je řešení. No. Tak pojď za mnou, tady jsem našel uhlí. Ale já vůbec nevím, kde seš. Tam u toho kopce, nebo mám tě naportit? Jo. Co? No, nic. No. Neznámý nebo neúplný příkaz. No. Tak, ale já tě vidím, skákej nahoru, teď doleva. No, už tě vidím. OK, dobře, tak já si udělám trochu dřeva. Půjdeme tady asi dolů rovnou. Tady vidíš, jak je to uhlí, tak to je důležitý. Tady já jdu. Tak. Já musím vydobít to uhlí, aby šlo vidět, co natáčíme, protože ono to no je já, takový tmavý. Já bych to ještě nějak dodal, tak nám asi dejte ještě ty vole, co jsem udělal, vole. Dejte nám like. No, jo, ale... Další věc je, jsou zákazníci, ty vole. Diváci v takovým jako... tolerantním módu, hlavně ať toleru. To je právě tady to, ať jsou asi k nám jako tolerantní nebo ke mně, protože nejsem úplně tak youtuber a nemám to úplně v krvi, tak jak Míša a... Hej, já mám nechtlo... furt takovej stihomam, že vy se mi hrozně smějete, jak já se tady prostě snažím prorazit vole na YouTube, že to je prostě vtipný, že to je spíš trapný, než jako, že by si to nějak zasloužilo nějaký obdiv. A já teda, pokud se podíváte jako na předchozí díly, tak mě to trvalo tak 2 až 3 díly, než se to dalo do nějaké snesitelné... Ale tak to se všechno vylepší. Jo. A já si myslím, že i ten můj algoritmus se vylepší, jako to. A samozřejmě si moc vážím toho, že jste jako měli zájem o to, abych znovu hrál s Míšou Minecraft, tak vám za to moc děkuju. A kdybyste chtěli, tak můžete Míšu podpořit. A stát se členem. A budete to sledovat, tak budu asi nucen si dokonce pořídit třeba mikrofon a sluchátka, možná i kameru, aby jsme byli tak nějak jako... To by bylo výborný, kdybych tě tam mohl dát takhle na tu pravou stranu toho videa. Jo, že bychom měli takovou jako interaktivnější možnost a udělali bychom z toho fakt hezkou sérii, která by třeba byla i trošku... Všechno záleží jenom na vás, přátelé. Dávejte lajky a dávejte odběry. Hlavně mi prosím vás, dávejte odběry. Já jsem začal prostě z 20... Ne, s 40 400 odběratelema a teď mám 400 395. Takže progres je pozitivní, bilance je dobrá. Já to dělám takzvaně na Schillerovou a na Babiše, víš? Ale já bych to možná udělal tak, tady tu sérii, aby jsme se trošku odlišili od té tvé singleplayerové, že bychom mohli. Protože teďka stejně dneska natočíme tak 2 až 4 díly, tak si uděláme nějaký takovej základ toho všeho, co budeme dělat. A potom by nám diváci mohli třeba napsat jejich tipy, udělat z toho takovou jako interakci trošku, to bychom asi moc rádi. To by bylo dobré. Mohli byste nám napsat, co bychom třeba měli stavět nebo dělat, aby vás to nějakým způsobem bavilo a my z toho vybereme ty nejlepší. No hlavně, aby byly komentáře typy. A nakrmilo to ten algoritmus, jo. Že? A ještě teda v minulé sérii jsme se taky snažili pokládat ty dotazy. To vůbec nefungovalo, oni tam psali, tam bylo hrozně moc komentů, hrozně moc lajků a různé interakce a ten algoritmus stejně vole vůbec nic. Mě je totiž taková ta tendence toho, že ty se zeptáš v tom videu na nějakou otázku,
A řekneš třeba ještě jako napište komentář. Já ten komentář většinou napíšu už po pár minutách nebo vteřinách. A potom jakoby nějak, když už řekneš jako, ať ještě napíšu, já nevím, jak se jmenuje ta písnička, nebo jak se mám, tak už nemám jako úplně chuť znovu chodit do těch komentářů. Furt píšte komentáře psa. Během celého videa, nezájem. No. Takže bych to já tady asi furt dělal, někde tak... vidím tvoje jméno, ty seš někde poblíž. Já tě taky vidím. Jo, já jsem na tvé úrovni, já jsem se podkopal. Já tady těžím. Ale všiml jsi z toho, že je mnohem míň uhlí a takových věcí? No já ho nemůžu najít právě. Ty jsi ve tmě furt? Jo. Já už já mám, se celou, ale... celou ale... dobu snažím jako... Tak to bylo to uhlí, co tam koukalo z té skály. Jo, jo, tam jsem já udělal to vchod do dolů. A mám první uhlí. No, to je důležitý. Já jsem však viděl poslední díl Minecraftu, ne? Vene se, kde je uhlí? Mě tam strašně vadilo, jak si furt lezl do té vody, strašně mě to vytáčelo. Hej, mě to vytáčelo taky a já jsem byl ospalej a druhý den muselo vyjít video. Hej, to je taky hrozně vtipný, celkově jako jedno z nejsledovanějších videí tady tohohle mýho návratu je to video, jak jsem ve 23.30 začal natáčet American Truck Simulator a v půlce jsem asi usnul a na Facebooku mi to furt všichni komentujou. Jo. Kdyby něco, samozřejmě přátelé, Facebook je v popisku, tak si mě tam to přidejte, zasledujte mě. Můžete se podívat na moji fan stránku, ta pracuje furt v roce 2012. A co je teďka za rok, Liborku? Minulý rok byl 2019, takže 2020 asi. Jo. Ale covid není, tak nevím. Jaký covid, co? Aha. A jak dlouho zpátky byl rok 2012? No, pět let zpátky. Pět let zpátky, jo. A 2016, tři roky, myslím. A kolik je mi let? 20, myslím. Mně je 19, takže jo. By to asi sedělo, no. Na maturitu mám rok. No, našel jsem asi železo. Otázka, jo, našel. Jestli jako divákům přijde, že ten čas od toho covidu jako letí tak nějak jako rychleji. Jo, a úplně zbytečně. Napište mi to do komentářů, co si myslíte o toku času. Tak, teď jsem našel tady ložisko uhlí obrovský, takže už ho mám. No já jsem taky našel, takže už taky nějaký mám, ale jsem z něj takovej jako nešťastný. Ale tady ten prvotní díl asi vůbec nebude mít úspěch, protože my tady nic vlastně jako neděláme, neděláme to ani společně. Ale zase diváci se asi můžou těšit. Hej, tak se prokopej za mnou. A už je den? Nevím. Jo? Ne, není. Ne, film má furt 12 minut, ale už jo, se nejspíš bude schylovat k tomu, ke konci. Noci pomalu. Já to spíš jako myslím tak, že... My jsme se totiž na ten server zalogovali tak nějak odpoledne. Tam ten čas totiž běžel nějakou dobu, než jsem to všechno vymyslel. Já jsem totiž... Vole, úplnej démon s tím připojováním se na ty vzdálené servery. Máme tentokrát jiný hosting než posledně. Posledně jsme měli... Jak se Hikoria. Hikoria. Tentokrát máme polský server. Asi dobrý, ne? Asi jo, koupil jsem nějaký jako za... tam je 9 giga RAM by tam mělo být. A... Tak to je nějaký drahý, protože ta Hikorie to měla asi, ten nejlevnější měl asi 1000 megabajtů RAM. Já nevím úplně, jak moc to ovlivňuje ty vole, tady tyhle ty všechny věci. Hlavně když jsme tady dva, že jo, taky nevím. Já jdu asi kopat za tebou teda. No, pojď za mnou. Budeš mi tady pomáhat. Mě nějaká ta interakce. Co je toto zase za... To není hlína, co to je? Hej. Žula, ty vole. Uděláme si pak mramor. Proč? Uděláme Proč si... Proč jsou tady ty bloky? Hej, ty bloky jsou hrozně škaredý, já tě slyším úplně, tady seš už, ty vole. Libas a 3/7 tam jsou. Dám si kafíčko a budu se dívat, jak se ke mně prokopáváš. Taky napiju kávičku, než toto. Ah. Kuku! Je. Jo, ty tady máš takový schodiště. Jo. Ta
Tak já ti jdu pomoct a budeme... Je, tady už jsem se někam dostal. No ne, ne, tam jsem těžil uhlí, jenom jsem to málo zazdíl. Nezazdíl jsi. Mám hodně, hodně lou... Je, je. Teď ses někam dostal. Jo, tak tam asi půjdem, ne? Co? Jo, jenom nemám vůbec žádný jídlo. Nebo mám dva stejky, ale neupečený. Já mám jabličko. Nejdem nahoru, podle mě už teď bude den. A dolů bychom mohli jít v dalším díle. Jo, už je den. Uděláme si tady takový... No ale kontrolní otázka, budeme bydlet tady v těch kopcích? Mně se to moc nelíbí. Já si nemyslím, já si myslím, že tady nám bude stačit, abychom... Abychom si jako tak nějak jako pro začátek na tom spavnu něco vybudovali, kdybychom náhodou pak umřeli a neměli bychom třeba postele. Jo. Jak se ti to líbí? Jo, zazdíl. Zabezpečil. A co jít úplně někam pryč? No tam je pak nějaká ta jeskyně, abych se nejdřív chtěl teďka obstarat nějaký jídlo, zabít nějaký prasata. Tak já si tady udělám mečík. A víš, co musíme taky do nějakého příštího dílu udělat? Nainstalovat nám dvě modifikace do Minecraftu. Fine. Optifine a minimapu, aby jsme si mohli zadávat ty body. Jo, jak jo, jsem jo. To já měl v předchozí sérii. Králíček se nedá jíst? Myslím, že ne. A samozřejmě, že jednoho z nich popravíme. Ah. Ah! Rychlej, strašně rychlej. Ah! Jo, spadlo z něj maso. Jo, ale počkej, ne, počkej, ne maso, ale kůže. Tady když jdeš od toho spawnu dál, tak už je takový to tmavý dřevo. Hej, našel jsem železo a takovou jako trhlinku trochu. A je tady takovej ostrůvek a je tady další jako taková skála, tak co bydlet tady? Mohli bychom. A dej já se pokusím tě najít. Já si dám cigaretu. Dej si cigaretu. Ať si uvolněný během tohoto gameplájoše. A já tady mezi tím vytěžím to úhla a železo. Protože železo nám bude neuvěřitelným způsobem se hodit. Proč? No na výbavu. No na výbavu. Já mám výbavu dobrou. More, dík. Železo, jsme v roce 2012 a můžeme si dělat takovouhle srandu z cigánů. More, díky, železo, oni sbírají, vozí to do zastavárny. Ne, kam se, do sběrny, ne, no nesmrdí ho. Máme se dobře, dík s chábrem na zahradě. Tak jsem vlastně chtěl začít to video na začátku. Dík, tady jsem s mojím chábrem. Dík na zahradě. Ty se pak divíš, že ta monetizace je čím monetizace než... funguje výborně. Nemám jediný video, který by mi demonetizovali. Tak dobrý, no. Tak nějak jako už tady začal asi něco stavět, protože mám hodně dřeva. Okej. Já si musím udělat nový krumpáč. Tak nám tady dělám takový skromný objekt. Já jsem nikdy na to stavění moc nebyl v Minecraftu, mně to nešlo, to já jsem vždycky byl na to. Já vlastně první, nejseš podem, dobrý. A já jsem vlastně, když jsem začal hrát Minecraft, tak jsem ho, což byl rok 2011, 12. Tak jsem si vlastně první, jsem si založil kreativ, abych byl kreativní a stavil jsem tam jakoby svoje město. A co to bylo za verzi vůbec? 1.3.2 možná. Aha, takže ty jsi nezažil betu. Ty jsi byl miminko tehdy ještě. Jo. Já jsem začal hrát Minecraft v betě 1.4.3 myslím. V roce 2010, myslím, to bylo. Nejvíc, co jsem tak jako asi fakt hrál Minecraft, tak bylo 1.3.2 a 1.4.7 bylo úplně jako... Hej, já jsem hrál Minecraft a nebyly postele. Jak to? Jak se to mohlo takhle hrát? No nehrálo se to s postelem a musel si přežít noc, vždycky. Aha, hustý.
Ty bys byl úplně strašně překvapený, ty vole, kdybychom někdy to dali na multiplayer, vole, třeba 1.5. To už byly postele, ale 1.5 je moje nejoblíbenější verze. Jo, 1.5 ale byla hrozně dlouho, to si pamatuju. A to Minecraft tehdy vystřelil, jak byla 1.5. A to byl ještě takovej starý, dobrý. Starý, dobrý Minecraft. No. Teď už je to z něj démon a reaguje na šopoholika. A to je jak ta mafie, jak jsi to prostě říkal, že ta hra už je taková jako fakt vytvořená pro ty masy lidí, aby prostě to nějak každý jako zvládl a každý, nebo aby to oslovilo tu masu, aby jí to přišlo atraktivní. Tak já začnu taky reagovat na šopoholika, Del. Když někoho, já k tomu nemám co říct, abych prostě seděl a říkal bych, že je to piča. No. A tak se jako dneska dělá úplně všechno, jako aby to bylo pro masy. Je spoustu takových jako, nebo strašně právě málo jako alternativních. No, buď to, aby bylo všechno strašně masový a odpočinkový a nevyžadovalo to žádnou pozornost, a nebo aby to bylo strašně přehypovaný a akční a krátký zároveň. Jakože lidi nejsou schopni udržet pozornost díl než 30 vteřin na TikToku. Je to smutná doba. Kontrolní otázka, je tady ze sledujících někdo, kdo třeba nemá TikTok, nebo nepoužívá? Napište do komentářů. Každopádně, jestli tady někdo vůbec ještě ze sledujících je, už to má totiž 21 minut. Já tady dotěžím jeskyni a půjdeme to ukončit. Tak to pojď tady asi za mnou ukončit, kde už začíná tady novej developerský projekt. Dobře, dotěžím uhlí a jdu za tebou. Když ono to je pro mě hrozně těžký vždycky jako ukončovat tu těžbu tady. No, já mám tady plán jako k další těžbě, takže myslím si, že těžby bude ještě dost. Ale to si myslím, že ty lidi asi zajímá jako nejmíň. Napište, co vás vlastně baví jako nejvíc. Jestli vás ta těžba... vás baví sledovat tu těžbu, nebo jestli vás baví sledovat, jak podnikáme spolu nějaké výpravy. Stavíme domy. Jo. Bylo i v té písnice, ne? Stavíš, ne, lovíš ryby z lodě, děláš dobrodružné plavby. Ne, to se ti zdálo, to bylo strašný, vole, tyhle ty časy. Že se touží stát legendou, co naplní tu legendu. To je taky 2.12, ne? Nebo 13. No to už je ten, to už je ta horší YouTubeová doba. IMAX. Já úplně nenávidím písničku od Cvrček 55 kopů dál třeba. Jo. Cvrček 55 mi způsobuje... Jak tam, že na randíčko půjdou s tou... S tou courou nějakou. Z něj dalí jablíčko nebo něco. No, mě to způsobuje jako traumata A on ten Cvrček ale je alkoholik, ne? Nebo byl? No podle mě je v exekuci teda hlavně, ale... Nebo v insolvenci, tak se tomu říká. Investice. Si můžeme asi tady, my jsme vlastně i v té minulé sérii říkali nějaký příběhy, tak asi bychom v tom mohli trošku pokračovat, co se třeba za ty 2 roky tak nějak v našich životech odehrálo. Mohlo by to možná pro diváky být trošku zajímavý. Třeba, co, napište to do komentářů, ono se to asi projeví až v dalších dílech, ale... Až v hodně dalších dílech. Ale jo, ale je fakt, já jsem teda celkem časově vytížený, ale během Velikonoc tak jsme se tady domluvili, že natočíme, děláme si takový maraton a natočíme opravdu hodně dílů, abyste měli co sledovat, pokud vás to teda bude bavit a bude vás tady třeba víc jak 100. Bylo by to výborný. Což by bylo výborný. Mohli bychom taky někdy něco streamovat, já mám totiž teď 2 monitory, tak můžu sledovat chat. Samozřejmě, pokud byste chtěli podpořit i mě, tak já vám klidně to číslo účtu dám. Výborný nápad. Je? Nebo si taky založ já, to. Já zase jako pokud máme být pořád v tom roce 2012, tak tehdy ti youtubeři opravdu jako... Tehdy ti youtubeři nevydělávali. Nechtěli po nikom peníze a dělali to z lásky, tak... Možná to aspoň já budu asi dělat. Měl přestat peněžňovat videa, abych měl zase zhlédnutí. Asi jo.
Tak už začíná noc, máš třeba víc vlny jak já, nebo něco takového. No dvě. Dobře, no. Počkej. Tak já mám zatím jako ukryt takovej, hotovej. Máš tak... ukryt? Dobrý, tak já tě pak půjdu najít. Já jsem šel jakoby od spawnu, když vylezeš z těch dveří a půjdeš doleva. Mhm. Jo, doleva. Tak dojdeš ke mně. No já už mám celkem dost věcí natěžených, takže by to bylo dobrý se spojit konečně. A já pořád nemám tu postel, protože tady pořád nebyla ani jedna. Ani jedna. Hej, ten Minecraft se nějak pokazil prostě. My v single playeru taky se dělo úplně jako věci, že důležitý věci mi tam chybí. Já ten dům zaopatřím tak, aby sem nevnikla žádná příšera. Ty si ty dveře když tak vykopej tady. A pak je zase zandej. Jo, zandáme. Tak, tady tohle ukopu. Dobrý, tak to vypadá, že už jsem... Potřebuji vytěžit maximální počet železa. OK. Dík na zahradě. Styl. styl. To se budeš dívat, to budeš čučat, co všechno přinesu, vole. Jsi někdy nebo ne? Že co? Jestli někdy přijdeš. Jo. Dobře. Není problém, tak já přijdu. Habibi. Doufám, že nejseš moc daleko. Ne, a to je ta jiná Habibi vlastně, ale ještě ta jedna, ta lepší. Ma Habibi. Baby, ma Habibi, má duše není. Má duše není bez chyby. Dobrá. Jak bys pojmenoval toto video? Jak bys jako tak... Habibi. OK, tak to bude Habibi. No bych dal prostě to... Má duše není bez chyby. Pilotní díl. Pilotní díl. Ono to asi dneska fakt je takový pilotní, ten první díl. Já vidím tvoje jméno. Jo? Jo. Jsem blízko nebo daleko? No, celkem daleko, ale já kopu dolů. A jsi jako mimo mojí úroveň, jsi jako hodně dole oproti tomu. No, já se dívám, co tady, co je ta úroveň? 48. No, a já musím dát co, F3? A je to blok 51, 47, teď mám. Počkej, blok. Tady mám 80, 60, 271, vůbec nevím. Já mám 50, 47, 240. Nahoru, tak 81, no a jdu dolů. Ježíš, tady se teď ozval zvuk výtahu, strašný zvuk. Tady je zase ta žula. Zvuk výtahu. Tady je krásně vidět, jaký používám hardware. Intel Core. A měl bys nějak dojít za mnou nebo se prokopat? Jo. Intel Core procesor, no. Já mám počítač dobrý. A pičinka Roger. Já mám počítač Libore dobrý. Tak, já jsem našel železo, výborně. Výborně. Tak. Já vidím tvý jméno. No a to je tvoje jméno. Tvoje vůbec jméno nevidím. Jo, jseš už kousek. Už vidím kopu. Vidím tvoje jméno. Tak pojď kopat. To je tvoje, to je tvoje jméno. To je moje jméno. To je moje. Jsem postižený. Já musím něco dělat s rukama, protože jsem postižený úplně nejvíc. Konečně máš dobrý jméno a nemenuješ se jenom Jančík. A čus. Čus. Tak to asi tady, tak pojď do domečku tady nahoru. Chci vidět, co jsi udělal. No nebo, nic moc, nebo to ne? Necháme pro diváky na začátek dalšího dílu a rozloučíme se tady. Jo. Okay. Takže pokud se vám
toto video líbilo, tak nezapomeňte dát tlačítko like, pokud jste tak ještě neučinili, zmačněte tlačítko odběr, zazvoňte na zvoneček, napište nám nějaké krásné komentáře, navštivte naše sociální sítě, mějte se hezky a zatím čau. Tschüss.